Já ti budu natáčet. To tam bude taky. Až bude žádost svýho filmu. Já jsem to, video s muzikou Guapafea. Guapafea? Guapafea, to bylo mrtě dobrý. Přesně, já jsem to tam dal kvůli tomu, že to má tu dílku. Jakou dílku? No asi 3 minuty 30. A bys byla něco na to, natáčení. Ještě, pyramidy. Věncové pyramidy. Tady se vidím.